Takže zdraví kytaristy, začínající kytaristi, kteří se hledají na kytaře a začínají se solovou kytarou. Takže v prvních dílech jsme si něco řekli o quint akordu, o lomeném akordu a vlastně se ten poslední díl ukončil, že se podíváme na stupnice, jak říkám, vždycky se učte základní durovou stupnici, tu melodickou řadu, protože všechny další stupnice se jenom rozšiřují do té naší základní stupnice, do té, který já říkám primární. Vždycky máme primární stupnici a to je durová. Když tady chytnu klasický B, pro nás je to B. To je první Bčko, který vlastně, když jdeme do jiný durový stupnice, tak to je první Bčko, který my říkáme, jenom my ve světě říkáme Bčko. To je první Bčko, který po durový stupnici jde. A to je F dur. Protože my do zápisu, když na osnovu píšeme křížky, tak každému jasný, že to je tón zvednutý z nějakého čistého, teda C-durového tónu o půl tónu vejš, tak ho píšeme tou mřížkou, že jo, křížkem. A když píšeme snížený tóny, což je z toho háčka, tak my je zapisujeme Bčkem. A Bčko, my když zapisujeme, je to čistý B. A jakmile zapisujeme snížený A, napíšeme B a napíšeme As. As je nahoru a As je dolů. Jo? Proto pro nás to Bčko má nějaký smysl, protože my vlastně na té tónové řadě ty, který nesouhlasí s tou C-durovou stupnicí a jdeme mimo tu C-durovou stupnici, zapisujeme tím Bčkem. Jo. Proto my říkáme tomu háčku H. Jo. Protože pro nás Bčko je snížený tón. Myslím si, že to je docela i logický. Jo. Pro mě to dává nějaký smysl. Že pro mě opravdu to H by mělo zůstat H a neměli bychom se opičit podle západního světa nebo všude jinde, kde se to používá, jo? Protože to má nějaký smysl. H je H a B je B. Ono, i to B se zapisuje HS. Jo? Jako FES, jo? Jako dvojitý Bčko. Jo? Máme velký Bčka, a pak máme malý Bčka, jo. A abych jsem se k tomu vrátil. Teď máme tady C7. A máme tady to Bčko. A to Bčko my si zase půjčíme z té F-durové stupnice. Jo. Aby jsme mohli zahrát C7, s tou malou sedmičkou, což Bčko se nám nevyskytuje, my jsme tomu říkali dvojitý B, jo. BB jsme říkali B duru, jo? BB, dvojitý. Aby jsme rozlišili ty Bčka, jo? Protože Bčka se označují všechny snížené půltóny. Jo? Takže my jsme tomu říkali dvojitý B. Jo? Tady tomu zrovna dvojitý B, jo? BB jsme tomu říkali. Takže my tady máme to Bčko, aby jsme mohli zahrát vlastně ten C7, tak si ho vypůjčíme z té F-durové stupnice.
Takhle máme C7. To znamená, my máme teď koš, jak se vám tady vysvětloval, že v každé durové stupnici máme tři základní majorové akordy. V C duru je to C, F a G. Na G samozřejmě dominantní akord sedmičkový máme přirozený. Na F sedmičku to musíme rozšířit, aby jsme tam získali to S, a na C sedmičku, aby jsme tam dostali to B. Takže B si půjčíme F duru a to S si půjčíme z toho B. Takže my jsme tam vlastně si půjčili F-durový stupnice Bčko do té C7, do toho si půjčíme z Bčka, jo, protože i vlastně v F-duru hrajeme, jo, F-durový stupnici máme zase tři majorový akordy, a to je F, B dur u nás a C dur. A vždycky na té dané stupnici vždycky ta dominanta, ten třetí durový akord je vždycky dominanta je ze sedmičku a nemusíme tam přidávat žádnou jinou stupnici. Jo. Proto na F7 pro F-ko F-durový stupnici, aby jsme získali to B7, by jsme si to zase museli půjčit z jiné stupnice. Jako je tady. Jako máme to F, tak si ho musíme půjčit z toho Bčka. Jo. Aby jsme mohli to F7 zahrát. Tak nám potom vzniká ta bluesová, jak se slangem říká. Jo. Takhle máme C bluesovou. Ta je pro tu F7. Takhle máme tu F bluesovou. Tam hrajeme ten B7, jo. Jo, takže takhle. A teď máme tady ještě tu G bluesovou, kterou vesměs já používám ty tři bluesový, když hraju bluesy, jsou teda v duru. My tady hrajeme vlastně i tu sedmičku, takže v G bluesový nám vychází i ta sedmička toho. I toho C7, jo. Takže G bluesovou používám na C7 nebo stupnici na F7 používám tu Bčkovou, jo. Že tu máme to S. Jo,
že takhle máme zkombinovaný, z každé z té stupnice máme přidaný jedno to Bčko, aby jsme mohli vlastně tu bluzovou stupnici vůbec dát dohromady a mohli jsme to té cédulové stupnici, kterou jsme teď nastavili do té bluzové, že tam máme o jedna, dva, o 3 tóny navíc. Když máme oktávový tón, to máme 8 plus 3, tak máme 11-tonovou stupnici. Základní bluzová stupnice je, když tam jenom dosadíme to S, protože přirozeně dominantní G7 tam máme, tak ji nemusíme rozšiřovat. Jo, stačí nám jenom to jedno Bčko. Samozřejmě pro Amy nebo Amol je to stejný. Protože Amy je malý C, jo, takže mají společný. Jo, takže takhle. Takže jenom obyčejná bluzová, durová, teda majorová. Nám stačí jenom to S, aby jsme ty subdominantě mohli zahrát to F7, jo. Jinak přirozeně to G7 tam zahrajeme, protože to F máme, nám přísluší v té durové stupnici F, C, jo. Jo, takže to tam zahrajeme takhle. Takže možná jsem trošku zamotal ten výklad, že jste toho moc nepochopili. Ta bluzová stupnice je složena z tří durových stupnic, kde jsme si vzali ty sedmičkový tóny, jo, který přísluší tomu danému akordu, to znamená ty subdominantě k tomu F7. G7 má přirozený sedmičkový tón v cédulové stupnici. Jo. Ale já osobně ještě používám i tu G-durovou, bluesovou. Která nám koresponduje i s tou C7. Jo. Takže my můžeme hrát už teď všechny akordy, které tam máme v té cédulové stupnici. Majorový můžeme hrát v sedmičkách, jo. Že jsem tam dosadil tady ty tři bluesové stupnice. Jo, to znamená F-dur, B-dur, B-dur a G-dur, jo. Nebudu říct stupnice, ale vybral jsem si jenom ty tóny, které nám korespondují s tou sedmičkou, jo. Protože jinak nemůžu hrát celou třeba G-durovou stupnici do C-čka, protože my z toho děláme bluesovou stupnici. A jenom z té G-durové stupnice si vezmeme ten tón, který potřebujeme. Jo. To znamená, jo, tady si z F-durový vezmeme jenom to Bčko. To je pro ten C-dur, pro ten C major. B-duru, my si vezmeme to S na ten F7, jo. A jak jsem říkal, Gčko máme daný, G7, jo. Takže my potřebujeme jenom na C7, to máme z toho Fka, jo, z té F-durový. Proto nám tady vzniká tady vzniká takhle, já potom až díl vám ukážu, jak já praktikuju tu jazzovou, pak tam tady vznikají takhle 4,5 tóny za sebou, jo. Už je trošku složitější. Jo, to je na tu F7. Vrátím se zpátky do C majoru, jo. Máme tu B durovou, jo.
aby nám stačila bohatě jenom ta B-durová, jo? Ale to už je už vybraný ty tóny přímo z toho B-duru, jo? A když skládáme jenom základní bluesovou, tak nám stačí jenom tady to Bčko, to první Bčko, který je v té F-durové stupnici, jo? Takže asi takhle složitě nějak já chápám bluesové stupnice, jak jsou vlastně postavený. Aby jsme tomu nějak porozuměli, že teď tu durovou stupnici my máme zahuštěnou o další tři tóny. Jo. Někdo si myslí, jako v té pentatonice, že když hraje pentatoniku, jaký bude hrát jenom tu pentatoniku, ne. Pentatonika vlastně, místo toho, aby my jsme tu stupnici rozšířili, my degradujeme. My degradujeme na těch pět tónů jenom, jo. Což pro mě je úplně nesmysl. Na druhé straně nehrajeme pentatoniku, ale vyhráváme tam vlastně ty lomený akordy do sedmičky, jo. A to je vlastně a mi 7 arpeggio, jo, s průchozím tónem D a ukázal jsem vám, jak se na to hraje to dmi a jak se na to hraje to Emi 7. Jo. Takže asi tak, jo. Takže to pentatonika se učit nemá žádný význam. Jo. Takže to vychází z toho daného arpeggia, jo, z toho akordu. Asi tak. Takže tady jsme si řekli, že ta G7 nepotřebuje žádnou alternaci stupnice nebo pomoc nebo dodat nějaký tón, protože ten tritón sedmičkový, který já to teda tak rozlišuju podle těch tritónů, tam je přirozený v té melodické řadě a na tu F7 a na tu C7 si musíme někde ten tón půjčit, jo? Takhle jsem vám to chtěl vysvětlit a tím nám vznikají ty bluesové stupnice. A já na jedné teda durové stupnici stavím vždycky tři bůzový. Jo, takže já mám vždycky 11 nebo 12 tónů, 12-tónovou stupnici, minimálně teda, když hraju nějaký blues, tak to hraju takhle, že používám ty tři bůzové stupnice plus tu durovou. Takže hraju nějakých 12 nebo 11 tónů vždycky. Málo kdy se držím striktně jenom ty durové stupnice. Jo. Ale už jsem v některých videích ukázal, že i na tu durovou stupnici se dá hrát pěkný melodický solo s trylkami i rychlý běhy. Jo. Ale to o tom až potom. Jo. Jo, že to jde. Jo, ale musíme si trošku pomoct tím legátem. Jo. Jo, trošku si pomoct tím legátem, teď si tu durovou stupnici, když jsem vám ukázal ty tři varianty, kdy se ji naučíte vyhrávat a přecházet potom z těch různých pozic, tak ono se taky na ní dá hrát docela pěkně. Jo. Vlastně hrával foukací harmoniku, kde jiný to nebyl než jenom C-durová stupnice a dokázal jsem to hrát i třeba když hráli z F-ka, jo, nebo z D-čka, jo. V démolové stupnici, což je docela obtížné, ale hrál jsem i do sedmičky tu harmoniku jsem foukal, jo, takže ono se to dá, něco člověk o tom ví, jo, jak to pojmout a jak to zahrát, jo. Takže asi tak si myslím, že všechno, aby to video zase nebylo extra dlouhý, kolik tam, no. Protože ona, ta teorie je docela složitá a nechci, abyste v tom měli nějaký extra guláš, abyste to pochopili, protože posouvat se dál k těm rozloženým akordům, chce něco o tom vědět. Protože jestli já budu hrát jedno arpeggio a chci udělat nějaký bluesový přechod do toho druhého arpeggia, tak musím vědět teda, jestli tu sedmičku tam zahrám, protože většinou ty bluesové jsou stavěný na těch sedmičkách. Jo. Jestli mám tam teda zahrát radši devítku nebo sedmičku. Jo. Ono to je takový. Bluesový spíš nám jdou do sedmiček, jo? Protože když bychom hráli čistě jenom
C major, ty dudové stupnici, tak tam vlastně my nemůžeme hrát ten, jak se říká lidově, blues, jo. Bluesovat, to a vytahovat ty tóny, nebo to nějak jakoby přibarvovat, jo. Protože striktní durová stupnice nám to nedovoluje, jo. Ani ty, to jsou spíš takové lidové melodie. Nám to nedovoluje, ale jakmile začneme využívat tu bluesovou stupnici, už to má větší šmrnc, jo. Protože my tam hrajeme vlastně ty půltóny a ty sedmičky, jo. Jo, a to se jako v běžný nebo tvrdý stupnici, kterou máme melodickou, moc nedá, jo, hrát. Jo, a taky člověk něco o tom musí vědět, jak to má zahrát. Jo. Už jsem mluvil o těch likách, jestli se učit nebo neučit. A tady ty figury vlastně, jestli jsem to hrál ve třech, jenom dvou, ve čtyřech polích, já to všechno improvizuju, já to nemám naučený. Vychází to právě z toho akordu a z té bluesové stupnice. Jo. Takže já tam hraju i ty dvojhlasy, to je tercie vlastně F majoru, a rozkládám to do jeho sedmičky. A vytahuju si tu terci zase toho C majoru. Jo. Takže ono je to takový. Tady hraju zase triton tý C sedmičky, jo. Takhle máme F7 a já si ji zvedám o půl tónu a hraju zároveň, když pouštím to vytažení, tak hraju hned C sedmičku i F7, jo. Takhle můžu zahrát. Budeme ještě tam přidávat dmy, jo. Ještě tam zahraju kvartu toho dmy, jo. Takže ono. Zase to vychází z toho akordu, že já to Cčko rozkládám do sedmičky. Zahraju F. Jo. Jo, takhle se to tam potom vyhrává, ty bluesy, a vychází to z té bluesové stupnice. A jelikož já používám tři bluesové, nepoužívám jenom jednu, jako jsem to říkal o ty pentatonice, tam moc toho nevymyslíte, tak to sami na té jedné bluesové stupnici toho taky moc nevymyslíte. Proto já používám ty tři, že na každý ten akord já používám trošku jiný prstoklad a hraju to do ty sedmiček, takže bluesový tón je sedmičkový tón, jo, abyste tomu rozuměli. Kdy toho tvrdého akordu, když máme major, máme tu terci a primární tón, ten první, a já tu terci snížím do toho C, teda do toho S, tak je to vlastně sedmička toho Fka, jo. Takže mě stačí hrát a hraju hned F7, jo. Ale takhle máme tu bluesovou. Když bych se držel jenom ty bluesový, tak já tady nebudu hrát to F, který v té stupnici máme. Jo. Proto není dobrý se držet jenom, když si řeknu, budu hrát tu bluesovou a budu
striktně dodržoval jenom tu bluesovou jako tu pentatoniku, jo. Jo, teď si zahraju kvartu toho F-ka, máme power akord. A už mám F7, jo. Takže... Teď jsem zahrál. Takže hraju F7 a vracím se do toho C-čka, to je hraju jeho terci, jo. Jsem zase v tom C-čku. To nám tohle ta bluesová stupnice takhle dovoluje jenom vytahovat ty tóny a měníme akordy, jo. Vytáhnu si tu terci toho C-čka a jenom mi povolím do toho S-a a mám F7, jo. Takže když bych hrál blues, jo, hraju C7. Jo. A pak to povolím, to vytažení. Můžu zahrát i ten triton, tu terci toho F-duru, jo, toho F-majoru. A už vytahuju tu terci toho C majoru, jo. A tvrdou dobou se vrátím do toho původního akordu, jo. Takhle nějak ten blues je postavený, jo. Teď jsem nahrál chromatiku nahoru, jo. Ale věděl jsem, co budu dělat, že si vytáhnu tu kvintu a pak pojedou vlastně dvě ty bluesové stupnice dolů a ty bluesové stupnice už nám potom sedí, když je hraju za sebou, nám sedí ve vlastní chromatice ty stupnice, jo. Jo. Jo, takže ono dolů potom můžete hrát, jako když vezmete tón a děláte glis, tak když to dokážete vybrnkat dolů ty tóny, když budete půjdu do F třeba, jo. Vrátím se zpátky do C-čka, můžu to ty glizy dělat i tadyhle přes tyhle ty spodní struny, tak vlastně když to tam zahrajete, vlastně tam hrajete chromatiku. Samý nahoru, jo, ale kdo to takhle rychle zahraje? Je na pián, jo, nebo glize. Takže když to dokážete zahrát do kvinty nebo do kvarty rychle, vytaženým tónem, tak to klidně můžete hrát i po půl tóny. Bez zase fantazii nekladou, jo. A pak ty kratší noty nebo čtvrťový, jo, nebo ty delší noty budu intonovat do té patřiční stupnice. Jo. Jo, hraju to teď chromatice, ale na ty pevné body nebo na tu tvrdou dobu já se vrátím do toho původního tonového základu, jo. Takže to už je o té improvizaci. To zatím necháme, to je ještě pro vás asi pro ty neskušený daleká cesta, vysoký kopec. Takže já to asi zkrátím, protože video už je pomalu 3/4 hodiny. Takže snad jste z toho něco pobrali. Každá rada dobrá na zlato, jak se říká. Něco jsem vám předvěd, něco ukázal, něco vysvětlil, aspoň ty základní, když se naučte ty prstoklady toho C-duru. Takže pak to budete transponovat a ten samý prstoklad, který se naučíte, použijete potom v tom další stupnici, protože ten prstoklad se nemění, ten je pořád stejný. Takový ten nátisk, jak já říkám. A doufám, že jste se učili najíždět ty tóny, potom jednom po té jedné struně hrát. T.
akordy na jedné struně, jo? To je takový základ, abyste získali tu rychlou orientaci po tom prasci. Takže ať se vám daří, ať vám to hraje a někdy příště.